Ahoj, děti! Na straně nadepsané S, plný kruh. Ve čtvrtém cvičení jste si procvičili čtení slabik a nyní si procvičíme psaní slabik pomocí diktátu. Nadiktuji vám pět slabik. Tak již máte připravený sešit, tušku držíte, jak máte, sedíte hezky a čekáte, až vám nadiktuji první slabiku. Poslouchejte sa. Takže píšete slabiku sa. Jaký motýl poletí na jakou kytičku? Do vzduchu jsem vám tam pomohl a nyní ještě jednou pomůžu. Sa. Motýl. S letí na kytičku a píši slabiku sa. Zkontrolujte. Vynechte mezeru. Ano, každá slabika má svůj domeček. Další slabiku, poslouchejte, budete psát me. Pěkně si zamečte a píšete slabiku me. Je tam dlouhé e. Motýl, kytička. A pozor. Výborně, takže ještě já. Píši slabiku ME. Tohle by bylo ME, ale takhle hezky zamečím čárkou. ME. Kontrolujte mezera a posloucháte. La. Motýl. Kytička. La. Pro kontrolu píšu slabiku. La. Porovnejte s mým řešením, a jsme už u čtvrté předposlední slabiky tohoto diktátu. Se. Motýl. Kytička. Se. Pro vaší kontrolu píšu slabiku se. Možná, že se již nikdo nemusí dívat v průběhu až na to jako kontrola. Dobře. Zase mezera. Poslední slabika. Má pozor, motýl a je tady dlouhá kytička. Má pro vaší kontrolu píši slabiku. Má. Tak, počkám, až dopíšete a společně si přečteme celý řádek a vy kontrolujte, zda máte čárky tam, kde mají být. nebo i písmena, která tam mají být. Tak čteme pro kontrolu všichni. Sa me la se. Má. Výborně. Tak ještě. Kontrola čárek máte? Aha, tady. Výborně. Tak zvládli jste diktát slabík. Bezvadný.